přání dávno víš. Hvězdy svítí. Tam se vás jednou, pane Davide, pováří. Zastupujete do manželství, že to bylo lepšo, pane Vyvláhovo, syna. A ve snu se vtáhne. Zastupujete do manželství přítomných paní Davidovi Kovářem z vlastní a svobodné. Protože jste splnili všechny podmínky, které stanoví právní řád České republiky pro manželství, prohlašuji vaše manželství za pravdu. Vás prosím, abyste platnost svého rozhodnutí potvrdili podpisy do sňatkového protokolu. Prosím. Víte, prosím. Tady. Já vás poprosím. Tady jméno a příjmení nynější a podporozená. Celý jménem a příjmení podepsané. Ženě samozřejmě to zamčem, kde je ten zámek? Tak, samozřejmě to zamčem, vy si ho budete hlídat. Jo. A jinak toto, samozřejmě klíč vám nebudu dávat, tak to mi říct, co ne, vy se ho zahodím. Jo, takže klíč je zahodené. Dále ještě. Dovolte, abyste jménem hasičského sboru Němčice přijali to a tu první svoju manželskou noc posadili tak a tady má ženská, večer si to vyměníte, jo? Večer si to vyměníte a divíte, o co a na co jde a jak to bude vypadat. Takže je potřeba to vzít aj manželovi už dnes, no,
A dál přijmíte od nás svatební dar od hasičů v Němčin. Taky manželka, jinak. Domluvíme tak, kdy vás potom svědíme. Tak nastoupíte do auta a potom se tam jdeme ten náhodou. Takže si trošku vedle. A vy, svadební hosty, abyste nemysleli, že to bude tak jednoduché. Že ti to tento krásný manželský pár vstoupil do manželství, aby tam vstoupil bez dluhu. Jelikož David vydělal dlouhý leta strojník a něco nám tam pokazil, takže má dluží nějakou částku velikou. Tady je potřeba se z toho nějakým způsobem vykoumit. A dál tady přítomná nevěsta nám dělala záchranou službu. Podotýkám, velice šikovná, ošetřovala na okresním kole v Želči, takže tam se stal jeden takový úraz, že se to sbírala, či pojišťovna po nás vymáhá nějaký peníze po hasičským sboru. No? Takže aby to nebylo tak jednoduché, takže bych vás poprosil, aby vstoupili do toho manželského svazku. Tak jak jsou, bez dluhu, takže vás, vážení Zarečané, poprosím o malé průběhy. Takže můžete chodit, jo? Můžete chodit, kdo má nejvíc peněz první. No a teda nepustíme. Jinak vás nepustíme, jinak tu budete a my to s těma oslavíme sami. Pojďte. Tak, první odhodlanci přišli. Tak, děkujeme čtvrtku jim na léte. Zdáte si čtvrtku. Další to zavřete. Ty odemče, jestli ho chce. Manželka, jestli ho chce použít večer, si ho musí odemčit. Tak, Davide, my tě zprostilíte ho. A včile si nebudeš plnit ty manželské povinnosti a tyto další věci, tak tě tam zamčem a budeš tam furt. Já to dám potom do kutra. To bylo tak hodně. Ale to je jedno. My víme, že to je jak fajta. Honzo, dobrý a už tak to vypustí. Ještě jednu pusu. Ale díl, tož... Ježmane, co si myslíte? Pozor, mucha. Dobrý. Takže zavazím pomoci.